Je jen málo míst s tak špatnou pověstí, jako je rozpadající se statek Pohádka. Zemědělská usedlost, kde na začátku 90. let choval prasata a především vraždil Ivan Roubal. Místo se stalo oblíbeným cílem nejrůznějších duchařů a ezoteriků, kteří ve zdejších zdech hledají dozvuky tajemna. O tomto místu se povídají děsivé legendy už z dřívějška. Jaká je ale pravda? Opravdová historie tohoto místa je skutečně ponurá, ale trochu jinak, než se vypráví. Pohádka je vlastně docela romantické odlehlé místo, je stranou uprostřed přírody a nevede sem elektřina. Do roku 1945 se to tu jmenovalo Christlhof. Přestože nejbližšími obydlenými místy jsou malé osady Divišovice, Mladotice, Horní Němčice, Chřepice a Bradné a o kus dál je potom městy Čachrov a nejbližší město je Strážov, leží pohádka na katastru 6 kilometrů vzdálené Javorné. Javorná neboli Zejbiš přidělila pohádce popisná čísla 34 až 36. V archivech se dochovaly evidence obyvatel od 30. let 19. století. V seznamech se objevují jména Vencel, Kripl, psáno ovšem s dvěma P, a nejčastěji Pangerl. Nejstarší legenda, kterou si vyprávějí příznivci zdejšího strašení, je z první čtvrtiny 19. století. V jakési chatrči tu prýžila podivná samotářská žena. Když na jaře roku 1828 vypuknul ve Strážově ničivý požár, byl podle legendy žhářský zločin přisouzen čarodějnici z pohádky. Dav prý vyrazil na pohádku a čarodějnici ukamenoval. Původ děsivé legendy se dá prověřit. Podle záznamů strážovských hasičů vypuknul požár 12. května 1828. Strážovští tehdy měli 2 roky vozovou stříkačku z Vídně. To jim ale nebylo moc platné, protože požár tehdy zničil 76 popisných čísel, tedy 2/3 města. A schořel dokonce i dům, ve kterém parkovala požární stříkačka. Podle dobových záznamů požár vypuknul v čísle popisném 46. V něm tehdy žila Terezie Lasnerová, která prý zapomněla na plotně máslo. Požár tedy skutečně zavinila žena. Nebyla ale z pohádky a její linčování můžeme takřka s jistotou vyloučit. Terezie Lasnerová totiž zemřela o téměř 30 let později, v roce 1856, a byla pohřbena na místním židovském hřbitově do hrobu číslo 45. Číslování hrobů se na zdejším židovském hřbitově nedochovalo a z dochovaných náhrobků je čitelná pouze část. Přesto je na jednom z hrobů jméno Frau Lasnerová čitelné. Zemřela v roce 1906 ve věku 67 let. Rodina Lasnerových, tedy ve Strážově, žila dál. Stejně tak se mi nepodařilo potvrdit ani pozdější tragédie. Pohádku postihnul odsun sudetských Němců. Odejít museli i Pangerlovi. Kroniky okolních obcí odchod sousedů příliš nepojednávají. Na pohádce se potom prý střídali majitelé, jeden se měl oběsit a jeho partnerka zbláznit. Zachycení této legendy je připisováno zdejšímu kronikáři Vilému Kudrličkovi. V jeho dílech, která jsem měl možnost studovat, jsem ale tuto pověst nenašel. Před revolucí používalo pohádku jako sklad zemědělské družstvo. Nejzajímavější a nejděsivější část historie se začala psát v roce 1991, kdy si pohádku pronajal Ivan Roubal, později odsouzený za 5 vražd. Jako první zmizel v prosinci 1991 Roubalův známý František Hepner se svou ruskou přítelkyní Natašou. Sám Hepner prý varoval své známé, aby se před Roubalem neotáčeli zády. Svou vlastní radu ale neposlechnul. Za vraždu Františka Hepnera a jeho přítelkyně, jejíž totožnost se mimochodem nepodařilo nikdy ustanovit, Roubal odsouzený nebyl. Nenašla se totiž těla obětí. Přestože se Roubal nikdy nepřiznal, spoluvězni prý řekl, že Hepnera a jeho přítelkyni prý hodil prasatům a jejich kosti schoval někde v okolí Pohádky. V archivu muzea policie se nachází část Roubalova spisu. Jde o části, které se nedostaly do soudního spisu. Policie podezírala Roubala z provedení daleko většího počtu vražd. Roubal si podle spisu na silnici mezi Klatovy a Železnou Rudou počíhal na dobře vypadající auto. Když jedno takové s německou značkou zastavilo, Roubal přepadl a uškrtil jeho řidiče i šestiletou dceru a těla ukryl na skládce. Ani v tomto případě se těla nenašla, ani se nezjistila totožnost. Po Roubalovi šly i tajné služby. Agent Karel upřesnil v roce 1993 kriminalistům, že Roubal měl v německém Landshutu zastřelit dceru statkáře. Na jiném místě zase uvádí svědkyně, že v okolí Šumperka má být zakopaná předávkovaná dívka. Ivan Roubal si chtěl z vraždění udělat živnost. Potvrzuje to Ladislav Kadlec, po kterém Roubal chtěl, aby ve sklepě na Pohádce připevnil do zdí oka na zlobivé lidi. Přestože policie Pohádku i okolí prohledala velmi důkladně, lze se domnívat, že všechny ostatky Roubalových obětí nebyly nalezeny. Po jednom propouštěném spoluvězni totiž Roubal chtěl, aby v okolí Pohádky vykopal ostatky a vinu za vraždu svalil na Roubalova nepřítele Slezáka. Tak se chtěl Roubal dostat z vězení. Stejně tak se dá ze spisu vyčíst, že Roubal si ukrýval kořist pozavražděných na různých místech a ne vše bylo dosud nalezeno. Jedním z míst měl být i židovský hřbitov ve středočeských Blevicích. Informace o prohledání tohoto místa ovšem už spis neobsahuje. Z jednoho místa spisu až zamrazí. 8. března 1994 si kriminalisté v seznamu plánovaných úkonů píší, že chtějí ještě jednou vyslechnout Petra Kudrnu. Spolumajitel autopůjčovny o Roubalovi už vypovídal. Ve stejný den, 8. března večer, ovšem Roubal Petra Kudrnu s Petrem Magdalenem přepadává v jejich autopůjčovně v Praze Nuslích, spoutá je do kozelce a nechá je pomalu udusit. Roubal je zatčen na konci března. Soudní tahanice o jeho případ trvají 5 let. Nakonec dostává Roubal doživotí. Zemřel ve vězení v roce 2015. Statek Pohádka je tak na jednu stranu romantickým, na druhou stranu trochu truchlivým místem. Někde tady jsou pravděpodobně ostatky obětí, které Ivan Roubal zavraždil a okradl. Tyto zločiny nebyly dosud objasněny.